finále. Druhou stranu tady právě Zrovna jsme se tady se Zdeňkem říkali, že ani Daniel Elena se toho zrovna nebál. A tady je potřeba říct, že Daniel Elena je vášnivý čtyřkolkář. Tak, bylo startováno poslední finále. Emil Drener odstartoval o něco lépe. Takže jako předtím bude tady dlouhodobý start. Viděli jste, že v nájezdu té první zatáčky Luboštenko trochu probrzdil, teď taky. Jak ho znám, tak určitě je patřičně na želvé. S každým kolem klesá výkon. Tak, Emil Drener je na přemostění, Luboštenko teprve teď najíždí do toho vracáku vzadu na šotolině. Řekl bych, že velmi opatrně. Tak, a je vidět, že se vám jízda Emila Drenera líbí. Sekundy rozdíl mezi Emilem Drenerem a Lubošem Tenklem po první čtvrtině. Znovu je to hodně vyrovnané.
nebo se snaží. Oba do toho jdou po hlavě. Emil trenér už vyjíždí z vracáku na šotolině, Luboš Tenkl je na přemostění. Myslím si, že to bude opět hodně těsné v polovině tohoto finále, ale o chlup pro Luboše Tenkla. No, opravdu jenom o chlup. Tak, Luboš Tenkl projel cíl na prvního kola s náskokem. Dopočujte, Emila, ještě trošku dopředu. Teď mi přijde, že daleko hlasitější je ta krytá tribuna. Co je tady veterán snadý nekrytý? Ruce v kapsách. No. Trenér je na přemostění. Luboš Tenkl vzadu ve vracáku. Tak a chci vás slyšet, nejdřív vy tady vlevo od nás, kde Emil projíždí teď. A teď vy tady vpravo na té krytý tribuně. A vy tady v podáčce. Lumír Tenkl projíždí tu technickou část velmi čistě, takže zatím všechno hraje do karet jemu. Popořeňte Emila. Tak teď si můžeme připravit šachovnicovou vlajku, teď už byl ten správný okamžik. Luboš Tenkl účelově velmi čistě tu závěrečnou pasáž a je vítězem v kategorii historiků. Emil trenér po sympatickým výkonu. Moc se těším a doufám, že to klapne, že při příštím setkání ze Španělska do Bulharska a Ruský svět. Samozřejmě také všechny účastníky a od Časomíry jeden velký vzkaz. Nezapomeňte odevzdávat transpodéry. Jsi pro kartu. Transpodéry. Teresa.